BitMEX Lifestyle. Tenhle ten produkt je prakticky pro každého, kdo miluje trading. Je to dynamický produkt, takže je potřeba, aby člověk uměl rychle přistupovat k informacím, nejlíp, abys byl připravený u počítače. Tenhle ten produkt je čistě můj. Já aktuálně obchoduji jenom na BitMEXu, to znamená rozmnožuju bitcoiny. Budeme v tomto produktu obchodovat jak swingově, to znamená držení třeba 1 až 7 dní, tak intradenně, to znamená držení v rámci několika minut či hodin. A co k tomuto produktu budeš potřebovat? Budeš potřebovat nějaký malý peníze, rozhodně není potřeba žádné velké částky bitcoinu. První 3 měsíce to je o vzdělání. Je potřeba tady s tím počítat. Tenhle ten produkt je pro každého, kdo chce rozmnožovat své bitcoiny. A je to produkt pro člověka, který se chce maximálně naučit za co nejkratší dobu. Jo, tím, jak budeme hodně času trávit společně, tak samozřejmě ti to dá největší přidanou hodnotu. A proto i ten kurz je omezený na 20 lidí aktuálně. Uvidíme, jak to budeme zvládat a jestli se bude tenhle ten počet navyšovat. A tenhle ten produkt obsahuje kurz na BitMEX, který je potřeba, aby si zvládnul, dá se přelouskat během pár hodin. A kurz ziskových strategií, které používám já, a kurz řízení peněz. A jak víš, na BitMEXu se obchoduje na páku, a to znamená, je potřeba precizně řídit peníze a samozřejmě i řídit samotný obchod. A k tomuhle tomu produktu nejen, že bych dostává informace o Bitcoinu a ostatních altcoinech, tak budeš mít přístup i do speciální Live Room, kde budeš moct sledovat moje řízení peněz a můj průběh obchodu a samozřejmě přizpůsobit tomu i svůj vlastní trading. A tenhle ten speciální produkt jsem si vytvořil já na základě toho, že obchoduji opravdu s institucionálním vysokým kapitálem a chtěl bych vás i zároveň něco naučit, takže jsme to skloubili všechno do jednoho. Mám speciální akci pro studenty, kteří pokud splní určité podmínky, tak budou moct mít produkt zadarmo. A pokud jsi student střední nebo vysoké školy, napiš mi na mail, který je pod videem a já ti řeknu podmínky, které je potřeba splnit k tomu, abys měl produkt zadarmo. A pokud nemáš kapitál, tak určitě práce s testnetem anebo si tam hodit prostě pár korun, s kterými je možno obchodovat na BitMEXu. A já se strašně těším, až tady ten produkt začne, protože je to ten pravý trading, můžeme tam shortovat, obchodovat do longu prostě, brát krátké fluktuace na Bitcoinu a různé pohyby na časových rámcích. Já vás tady to všechno naučím vás ty strategie, které obchodu já a ti, co mě znají, tak určitě ví, jaký výsledky já na BitMEXu mám. Já jsem schopný udělat i 100% zhodnocení během několika týdnů, samozřejmě s trošku vyšší agresivitou a my budeme více konzervativní, budeme riskovat 0,5% na obchod a pak věřím, že si každý z vás doladí to řízení peněz podle své hlavy. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl tady v tom produktu říci. Já si myslím, že uvidíte ten produkt v praxi místo slibu, místo teorie. Půjdeme rovnou do obchodování a já se na vás hrozně budu těšit. Tak ahoj.